Zdravím dámy a pánové a vítám vás všichni zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 20 za Paříž FC a také českou reprezentaci. Nacházíme se stále ještě v lednovém přestupovém okně leden 2022 a bylo pro nás poměrně pilné. Měli jsme tam několik velice zásadních vyjednávání pro náš klub a pro naši budoucnost. No a uvidíme, zdali se ještě něco upeče do konce tohoto měsíce. Tedy čeká nás ještě zápas se Štrasburkem 29. těsně před přestupovou uzávěrkou, což je tým, který se nachází těsně pod námi, alespoň v tabulce, nikoli bodově. Náskok máme nad nimi poměrně solidní. Potom nás čekají zápasy z Nice a Bordeaux, všechno týmy kolem toho 7. až 9. místa. Takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Měli bychom tam snad mít někde také i pohár. Tak uvidíme. My jsme tady momentálně na třetí příčce, před námi Lille a PSG, pochopitelně na prvním místě, stále bez prohry. V minulé sezóně to přišlo, tuším, ale už se nepamatuju přesně kdy, myslím, že to bylo také v druhé polovině sezóny, tak přijde to i v této sezóně a porazí někdo PSG v lize. Nám se to podařilo tedy v poháru, což je neuvěřitelný úspěch. A zopakovat to i v lize by byla paráda, ale přece jenom na to se budou asi možná soustředit trošku více než na ten pohár. Tak uvidíme. Co se týče nějakých příchodů, já myslím, že jsme udělali, co jsme potřebovali, že více peněz teď utrácet nemusíme. Co se týče odchodů, tam bych to asi do konce sezóny také nechal, jak je. A případné změny prodeje potom přijdou až v následujícím přestupovém okně, kdy budeme mít trošku lepší manevrovací prostor, tak uvidíme. Dámy a pánové, pojďme dále. 23. kolo. Štrasburg naším dnešním soupeřem. Pár dnů před koncem přestupového okna. Stále ještě přemýšlím, zdali bych neměl někam investovat zbytek peněz, které máme. Já si myslím, že to asi úplně momentálně nepotřebujeme v tuto chvíli. Peníze jsme investovali, myslím, rozumně na budoucí sezónu. Teďka už s těmi financemi, které máme, něco aktuálně, co bychom sehnali, nevím, jestli by nám nějak vyloženě pomohlo. Těch možností je dost, samozřejmě. Tady ale ještě sestava soupeře 5-3-2 formace. Zajímavá. Timothy v osumencách. Toho si budete pamatovat z jednoho z mých starších let's playů. Už si zase nepamatuju kterého. Možná, že z toho úplně prvního. Za Wolves ve FIFA 16 nebo 17. Ale vím, že určitě v jednom let's play jsme ho měli. A tradičně mi pamětníci pomohou v komentech. A připomenou mi, kde to bylo. No a tady naše sestava, se kterou se vrhneme na našeho soupeře. Butland bude v bráně, před ním Rizzo, Král, Mangala, Lens, Cyprien, střed, Lecroix, De La Vega na krajích, Rusnák pod hrotem a na hrotu Žébos, Chaplin. Manduky s Ložkem jsou vyšťavení, potřebují si trošičku odpočinout. Tak pojďme na to. Domácí tedy začnou v rudých dresech a utkání je zahájeno. Motiba předává na Ekdala, Linz ho napadá. Tady je Lala, který posílá oblouček zpět na Motibu. Prato. A tady Ekdal, stíhán Lecroix. Zatím se nedokážeme dostat k míči. Ekdal postupuje po křídle Lecroix. Tam to byla srážka, ale myslím si, že je nezaviněná. Bude to out pro našeho soupeře. A zatím drží míč se 100% úspěšností. Ještě tam Cyprien se snaží napadat. A už je blízko k tomu a Linz mu pomohl a opět se nám to nepodařilo. Valverde tady. Ekdal. Perfektně Štrasburg, až teď se to povedlo Rusnákovi. Konečně se tady dostáváme k míčích po 6 minutách hry. Tady bude Žebls. Připraven jít kupředu Conor Chaplin. Bohužel dostal bodyček a míč ztratil, ještě tam bude napadat a pokusí se ho získat zpět. Ale nepovede se to, no tak Strasbourg začal velice dobře.
zatím na ně nedokážeme najít žádný recept, ale je poměrně brzy. Ekdal se snaží dostat dopředu, teď se tam otevírala skulinka a ulička pro přihrávku, naštěstí tam ta přihrávka nepřišla, přichází teď, ale tam to udělal Motima, nebo kdo to byl, velice, velice špatně. A opět ztrácíme míč velice rychle, nedokážeme vůbec udržet balon na našich kopačkách. De La Vega ale vybojoval míč vůči Fosu-Mensahovi. Tak doufáme, že teď udržíme balon trošku déle než 5 sekund. Mangala tady. Dobře si nás hlídají. Rusnák, Chaplin, bude tam Cyprien. Zabíhá si tam Rusnák. Utekl mu míč. Tam to chtělo zkusit z první, poslat přihrávku nebo vystřelit. Dobře, dobře, dobře. Musíme dostat pod tlak, musíme dostat pod tlak. Connor Chaplin zkusí protáhnout co nejdéle. Kdyby to chtělo poslat míč na De La Vegu, to přichází. Ještě tam bojuje, ale Sels to nakonec vyřeší. Lecroix. Nažebl se do šestnáctky. Rusnák by se tam měl zabíhat, dostává tam míč, spustí střelu zpoza šestnáctky a skvělým zákrokem golman soupeře vytěsnil na rohový koup. Tady uvidíme ještě jednou slušnou střelu Rusnáka a nechybilo mnoho, aby to skončilo v síti. Tak pojďme na ten rohový koup, tentokrát ho zkusíme rozehrát nakrátko a budeme to moci velice rychle zopakovat. Pokus o kličku nevyšel. Tentokrát už to bylo lepší. Král tam bude spálit z úhlu. A teď je zase řada na soupeři. Ta celá šestá minuta. Vara posílá míč do šestnáctky. Naštěstí De La Vega vybojovala. Connor Chaplin to tam může protáhnout. Je tam sám mezi čtyřmi hráči, ale sprintuje jak jen může. Ten je také velice rychlým hráčem. Sekne si balon, pošle přihrávku, ale nevíde to, bylo to zblokováno. Mohl jsem zkusit vystřelit z úhlu, ale byl jsem tak hodně rychle rozběhnutý, že jsem si byl jistý, že to poletí někam úplně mimo. Tady offside. Takže můžeme pokračovat, De La Vega, Cyprien, Rusnák, zase Cyprien, ale přijdeme o míč. No, zatím jsme neměli možnost vidět, kromě střely Rusnáka, moc šancí, přestože už je půl hodina hry za námi a to ani na naší, ani na soupeřové straně. Je to taková spíše bitva. Pozor, teď Žebos zkusí po zemi překvapit golmana, ale nedokázal zamířit přesně. De La Vega perfektně vybojoval. Teď se tam dostává míč k Chaplinovi, ten ho udržel. Prostor tady bude mít Rusnák, ale nedostal se k tomu míči včas, ani z tohoto vůbec nic nevytěžíme. Zatím stále nerozhodné 0-0, výhoda pro soupeře, Motiba tam uniká, ale už se trošku zbrzdil, teďka se tam srazil Král s Rizem a z toho by mohl být velký pruser. Král už se ale stihl vrátit a Rizo to nevyřeší, obrovská šance, jak dál, Butland chytá, ale na podruhé už nemá šanci a prohráváme těsně před koncem prvního poločasu. Tady bohužel přišla zásadní chyba. Ve snaze dostat ten míč pryč od naší brány se to odrazilo od našeho soupeře. A ten byl potom úplně sám před golmanem. Na poprvé se s tím poradil, ale druhá střela již skončila v bráně. A tak prohráváme. A teď to bude ještě o mnoho těžší. Rusnák na křídlo na De La Vegu. Musíme s tím něco zkusit udělat, ideálně do konce poločasu. Connor Chaplin se tam dostává kupředu. Nebudu teď přihrávat, zkusím vystřelit. Sels chytá. Máme další rohový kop, ale za šestnáctku tam číhá náš hráč, musí dostat dobrou přihrávku. To je Connor, který zkusí pálit. Pěkná střela z luxusní zákrok Selse, který teď drží Strasbourg a pochytal nám už celou řadu šancí. Teď ale pozor na nějaké protiútoky, které se tam teď opatrně musí dávat pozor Rusnák, dostal tam žlutou kartu za jeden soubojů Mangala a poradil si s tím, tam na něj soupeř nevyzrál. Poslední minutky do konce prvního poločasu, a tady naopak Rusnák z Kosena, tady by se měla udělovat karta. Kapitán soupeře se čertí, zlobí,
Ale žlutou kartu dostává právem. Myslím si, že to byl jednoznačný faul. No, samozřejmě. Pojďme rozehrát nakrátko. Jak dál? Tam bude číhat Seprien Linz. Čepin z první na Rusnáka, ten by mu to mohl vrátit, ale tahle kombinace nám nevyšla a je tady konec prvního poločasu. Valverde. Motiba. Lecroix vybojuje. Král musí udržet, hráč tam sví na zemi. Seprien tam pošle dopředu Žebelse, ten se dostává za obrance dobrým dotekem s míčem, ale tahle střela skončí přímo v náruči. Zkoušel jsem technicky s tím, že ho obstřelím, ale bohužel to vůbec nevyšlo. Tady ten golman teďka masivně zdržuje, za to by měla být žlutá karta takhle dlouho. Se mi líbí ve FIFA, jak tam je vždycky ukázaný ten, ta ikonka toho varování, že ten hráč golman zdržuje. Přesto nikdy za to ten golman nic nedostane, i když to tam drží hodinu, ten míč. Tady Cyprien ještě zkusí hlavou vybojovat, De La Vega mu tam pomůže. Celý tým Strasburku je teď ve vápně, De La Vega tam posílá centr, bude tam náš hráč, ale nedostane se k tomu. Linz ještě udrží ten balón, Lecroix to tam vrátí zpět k 16. Rusnák ztrácí balón. Další šance pro Strasburg, další protiútok. Lala, tohle musí mít Butland. A teď do protiútoku musíme vyrazit naopak my. Cyprien. Tohle chce míč do běhu na De La Vegu a teď pozor. Čepin je tam sám, kolem tří hráčů stále De La Vega. Zkusí to sám. Bylo to zblokováno, ještě Cyprien bojuje, ale obrana Štrasburku je zatím bezchybná. Teďka ještě chybička. Čepin zkusí spoza šestnáctky zase Sels. Když už se nám podaří dostat do nějaké šance, tak všechno chytá golman soupeře. Těch šancí už jsme měli opravdu masivní množství, ale bohužel nic z toho neproměníme. Motiba zraněn. Zase Conor Čeplina, je to gol! A je srovnáno, tak mu to konečně vyšlo, protože těch šancí už měl celou řadu a všechny musel spochytal tentokrát tuhle střelu z dálky. Nedokázal pokrýt, asi měl možná sloněný výhled, ale obrovská radost našeho týmu a našich fanoušků. Myslím si, že vyrovnání jsme si zasloužili, protože jsme dobývali tu jejich bránu dost a je to štěstí. Je to totiž vlastní gol. Tady uvidíme dotek dokonce s rukou. Tak to si nejsem jistý úplně, jak by bylo posouzeno. Asi by to bylo bráno jako gol, protože pochybuju, že by zrušili gol kvůli toho a nařídili penaltu. Takže 1-1. A je to Valverde, který se postaral o to vyrovnání. Já myslím, že ten míč letěl i tak na bránu a že by to šlo k tyči a golman by se nenatáhl a byl by to gol. I když v tom případě by to asi nebylo uznáno jako vlastní gol, protože když letí míč na bránu a je to tečováno, tak je to uznáno útočícímu hráči, takže asi to skutečně šlo mimo tyče. No a teď pojďme využít toho, že budou možná trošku zmatení. Škoda, tam byl Rusnák úplně sám. Dobře to myslel Lecroix, ale zase rohový kop. No a ještě předtím pojďme střídat, pošleme tam tři čerstvé hráče. Fore, Sikora, mimo jiné. A teď ten rohový kop. Zkusíme na bližší tyč, ale tohle bude práce pro golmana. Ještě tam král bude bojovat a Vada ho přehlavičkoval. Tady bude ale čerstvý Ruben Vinagre, který se tam dostává k tomu míči. A tak kluci, někdo vyvapně, no. Fore, dva čerství hráči teď spolupracují, Vinagre. Sikora, má tam Čeplina, v osumencách velice dobře vystihl tu přihrávku. Ještě Čeplin vybojuje míč zpět, Sikora to tam pošle na Foreho. Ten se nedokáže obtočit, Perfektně teď proti nám vystoupili. Zase jsme ale vybojovali míč, Foreho dostává zpět na naše kopačky a teď tam byl Čeplin skosen, jsem viděl, se mi zdálo. 20 minut do konce, stále nerozhodný stav 1-1. Timothy v osumencách ve snaze zaseknout si míč obrán Mangalovou balon. Ten pošle po křídle dopředu De La Vegu. To by mohl být zajímavý protiútok. De La Vega má tam pod sebou dva hráče, tady je Fore, který zkusí vypálit. Střelá těsně míjí bránu.
Škoda, škoda, myslím, že to nebylo ani tečováno, tady uvidíme, jestli to bylo skutečně těsně, ne, bohužel to dostalo faleš doleva a sneslo se to opačným směrem, než by bylo potřeba. Rozhrávka na nakrátko, myslím, že Strasburg by byl asi za remízu rád, my ne tak docela a toho času už nám bohužel mnoho nezbývá. Motiba, Prato, Král, ale přijde o míč, Rizzo to ještě zkusí udržet. Vinagre to přebírá, Forest si tam bude zabíhat, dostane tam míč. Teďka byste měl žebl zabíhat do nějaké lepší pozice, stále Fore. Vinagre se mu tam nabízí, stále Ruben Vinagre. Ah! Ještě dorážka, ještě Vinagre to udržel, Sikora. Je tam Cyprian, který si bohužel nenabíhal do střelecké pozice. A tak z toho nic nebude, tak... To bylo pěkné solo Vinagreho, který si tam poradil se všemi v 16, dostal se k zakončení, ale opět kdo jiný než golman soupeře, který nám vše překazil. Džiku tady vybíhá, bude tam mít podporu ve vápně, ale tenhle center mu moc nevyšel, dobře to tam byla Vega vyřešil se Cyprienem a tohle asi je jedna z posledních šancí tohoto utkání. Ale bohužel opět dobré napadání soupeře a o míč přicházíme, naštěstí tady Vinagre ještě vybojuje. Ten nám teďka vylil čerstvou krev do žil a může tam upalovat teďka po křídle a vytvořit nám další šanci. Stále Ruben Vinagre. Je tam Fore, obrovská příležitost, střela levačkou. Teda pravačkou a znovu Sels. Tohle už jsou zbývající sekundy utkání. Strasburg už se nebude hnát nikam kupředu. Musíme jim tam udělat asi nějaké díry v naší obraně, aby je to donutilo jít kupředu a my potom měli šanci se dostat míči. Takhle si budou jenom přihrávat dozadu a zdržovat a teď už je to asi úplně jedno, protože nastavují se pouhé 2 minuty. Takže teď už to musíme jenom ubránit a nedostat gol. Valverde to tahá až k rohovému praporku, přesně tak, jak jsem si myslel. Vůbec jim nejde už o zápas, ale jenom prostě ubetonovat remízu. No jasně. Král Mangala, ještě možná jedna šance, když... Ne. Ne, rozhodčí to okamžitě utne. Pouhé 2 minuty se nastavovaly a bohužel zápas končí remízou, ačkoliv jsme měli neuvěřitelné množství šancí. Všechny skončily na skvěle chytajícím golmanovi. Bohužel ztrácíme důležité body na půdě Štrasburku. Wow, tak já jsem tak nějak cítil, že jsme měli převahu a že jsme tam stříleli a těch šancí měli dost, ale že to bylo 2-16 na střely, ty vole. Tak to jsem absolutně nečekal, tak to je masakr, o to víc mě teď štve ta remíza. Tady ještě pohled na naše hráče, Prato z nepochopitelného důvodu byl naše nejlepším hráčem soupeře, ačkoliv se tak možná jednou dotkl míče, místo aby byl vyhlášen nejlepším hráčem Sels, který tam pochytal ty vole miliony našich střel. Prostě to hodnocení těch golmanů je ve FIFA a myslím, že i v projevu prostě strašné a úplně otřesně udělané, strašně nefér pro ty golmany. Proč se vám nepovedlo soupeře přehrát? Kluci byli unavení, dost jsme se nesnažili, snažili jsme se myslím dost, dali jsme do toho všechno, ale bohužel v bráně stál superhrdina. Až vyrovnaný zápas, no moc mi to vyrovnané nepřipadalo, ale řekněme, že územně ano. Měli jsme vyhrát naprosto jednoznačně. Těch všech příležitostí tam bylo hodně. Nedá se nic dělat. Měli jste celý druhý poločas na střelení vítězného gólu, přesto se vám to nepodařilo, proč? Je to neomluvitelné, prostě smůla. Smůla, dali jsme gól z odrazu, takže na smůlu si stěžovat nemůžeme, nebo naštěstí. Řekněme, že vzhledem k tomu, že tu žádná lepší možnost k odpovědi není, tak řekneme, že remíza byla zasloužená, i když si myslím, že ne. Le Croix, Strnad a Blaha, zase tam slyším ten hrozný zvukový efekt, který už vám dopředu dá vědět, že tam bude někde minimálně jedno F-ko, bohužel tentokrát u Strnada Le Croix, ale aspoň jedno Ačko, jinak zase tragédie. No a je to tady, dámy a pánové, přestupová uzávěrka posledních 10 hodin pro kluby, aby se pokusili vyjednat nějaké příchody, odchody. Tady máme souhrn Monaka, Morata přichází a odchází Moraes a Guam. Tak vidíme, jak to tady vypadá u jiných týmů, našich největších soupeřů se podíváme, co zatím vyjednali nebo nevyjednali.
Lille Arias a hromada odchodů, což je pro nás asi dobré možná, pokud nepřivedou někoho na přestupovou uzávěrku. Mazraoui, Bednárek, posily pro Lyon, žádné odchody. Marseille, PSG, Lo Celso a Munir, Mbappé na odchodu, i když ten jakoby tam dohraje sezónu. U nás příchod, jeden odchod a tady už myslím nic zajímavého neuvidíme. No tak uvidíme. Harry Kane zatím největším, nejdražším přestupem, myslím si, že tohle už nic netrumfne. 121 milionů, to asi těžko se něco většího ještě udá v přestupové uzávěrce. Máme tady ještě jeden nějaký e-mail. A to je, že Barcelona stáhla tu nabídku na hostování Jebelse, jak jsem říkal, ten asi půjde na hostování na příští sezónu. Tady do konce sezóny ho ještě budeme potřebovat. No a je to tady, dámy a pánové. Přestupová uzávěrka nám bude končit, 706 milionů zatím celkově dnes utraceno. Pro nás to byla uzávěrka, ve které se nic moc neodehrál, nedostali jsme žádné nabídky, my jsme o žádných posilách nevyjednávali. Myslím, že vše, co jsme potřebovali udělat, jsme už udělali dříve. Včera na uzávěrku, na poslední chvíli jsme nic nemuseli vyřešit, pojďme to tady potvrdit. A podíváme se, co zajímavého se nám tam událo v jiných týmech. Máme tady tři zprávy, máme tady upřesnění našich hráčů z juniorky, tak se na to podíváme. Strnad 82 až 88, Blaha 83 až 89, Havel Tesařík 77 až 91, Rezník 79 až 85 a Dalibor Novák 70 až 90. OK, takže ponecháme si zatím všech pět borců. Máme tady nabídku po skončení přestupového okna z AC Milánu. Umar Solet je jejich cílem a nabízejí nám 26 milionů. No na něj ty nabídky nám chodí. A pomaličku čím dál větší, já myslím, že kdybychom chtěli, tak z toho dokážeme vytřískat ještě mnohem více, ale přece jenom přesto Solet, bez něj si to úplně nedovedu představit, takže pojďme odmítnout. Sice velké prachy, ale bohužel, a tady shrnutí tedy přestupového okna, 706 milionů tedy utraceno. Pojďme se na to podívat, co se tam ještě událo, kromě Kejna za nějakou zajímavou pecku. Pojďme na to mrknout, seřadíme si to podle ceny. No, o Lo Celsovi víme, a tohle jsou také starší přestupy. Kevin De Bruyne, tak to je masivní přestup. Z Manchesteru City do Realu Madrid v den přestupové uzávěrky za 78 milionů. Wow, tak to je bomba podle mě. A také naopak z Realu Madrid cestuje ven Son do Juventusu za 73 mega. Také zajímavý přestup. A potom už jsou tady všechno starší věci. Samuel Umtiti do Bayernu z Barcelony a Neuhaus do Lipska z Fiorentiny. Ještě něco tady uvidíme. V 33 letech. Posila pro PSG. Tak to je masakr. Sergio Aguero z Manchesteru City do PSG. To je jeden z nejlepších útočníků světa. A to nevidím úplně rád. No. A pozor, náš starý dobrý známý z toho druhého let's playe za AC Milan, Emer Demirbay, který přestupuje z Leverkusenu do Tottenhamu za necelých 50 mega, ale to už se odehrálo dříve, akorát jsem si toho prostě a jednoduše nevšiml. Nesmíme zapomenout také omrknout tabulku, držíme třetí místo ve vedení stále PSG bez ztráty kytičky. Lille na druhém místě už nám utíká poměrně výrazně, tam máme 7bodovou ztrátu, ale Lille má o zápas více, takže to tam můžeme trošku skrovnout, ještě Marseille, Monaco a Lyon těsně za námi. Tam to bude ještě šílená bitva, no a Nice už ztrácí poměrně masivních 11 bodů a to je právě náš následující soupeř hnedka, tedy z kraje února. No a tady vidíte zbytek tabulky. Naopak, na opačném konci tam svádějí souboje Dijon, Angers, Guingamp, ale Toulouse, Reims a René, ti to mají také těsné, takže ten boj o udržení bude ještě masivní. Domácí střetnutí proti Nice. Držme našim borcům palce, podaří se jim vytěžit maximum z tohoto utkání a bohužel se to nedaří. Zásluhou penalty Milnera z 41. minuty prohráváme 0-1. No a po remíze přichází ještě horší rána a to je
Prohra doma před zraky našich fanoušků, mezi tím co PSG opět vítězí jednoznačně 3-0 s Dijonem. Tak se pojďme podívat na tabulku, jak to bude vypadat. Myslím si, že ne úplně dobře, klesáme na 4. místo. Dostává se před nás Marseille. Lyon má také stejně bodů jako my. No a za námi Monaco s dvoubodovou ztrátou. Nice se tady trošku dotáhlo, ale stále je tam ta propast poměrně velká. No a naším dalším soupeřem je tady Bordeaux, které je na 9. místě. Opět se nám tady tradičně rozpovídá Lecroix, který si neustále stěžuje a postupně s ním přestávám ztrácet trpělivost a opravdu začínám mít chuť se ho zbavit, protože takové hráče opravdu nemám rád. A hrál teď všechny poslední zápasy, oba předchozí zápasy hrál a zase si stěžuje, že prostě mu to nevyhovuje, že chce hrát více, že to není pro jeho kariéru dostatečné. Máš teď štěstí, že skončilo přestupové okno, protože možná, že bych ztratil nervy. Tak ti ještě dám příležitost, protože tvoje požadavky jsou absolutně mimo mísu, hraješ pravidelně, odehrál si v té sezóně hromadu zápasů, teďka si hrál každý z posledních zápasů, takže pokud se staráš víc o sebe, tak splnění podobných požadavků v tomhle klubu nečekej a měl bys pořádně se nad sebou zamyslet. Brutální slejvák nás vítá na stadionu Bordeaux. Kde se odehraje 25. ligové kolo, kde se pokusíme odčinit naše poslední dva zápasy. Je zaváhání a ztráty bodu. Nejprve remíza, následně dokonce prohra přes zraky našich fanoušků. Určitě by to chtělo se odrazit pozitivním výkonem a ziskem všech tří bodů, abychom se nedostali do nějaké deky. To by mohlo výrazně ohrozit naši sezónu. Tady je Ezequiel Pons, 3 góly v posledních 3 zápasech. A v dobré formě a budeme se na něj muset dávat pozor, muž s číslem 27, tady ho vidíme. Připraven. My však také a dáme do toho úplné maximum. Pojďme se také podívat pomaličku na sestavy. Ještě se podíváme tedy na poslední sportovní gesta, předtím než započne bitva. Za těchto nepříjemných podmínek. No tak šup šup šup, pojďme se podívat na ty sestavy. Nejprve tedy domácí Eduard Mendy v bráně. V obraně Benito, Pablo a Kempf. Van Ginkel a Bašič před nimi, Verbič, Townsend na krajích. Emir Gidety budou podporovat Ponce, který bude vytažen vepředu. My pro dnešní zápas volíme trošku jinou formaci. Lecomte tentokrát dostane šanci v bráně. Po Butlendovi. Vinagre, Rizzo, Mangala, Lecroix, obrana Cyprien před nimi, James de la Vega na krajích, Linz, Podhrot a Mandukis, že byl jsem na hrotu. Ložek unaven po tom utkání z Nice, kde se nám bohužel nepodařilo vytěžit žádný bodík, no a utkání zahájeno. Domácí v modrých dresech, Abdelkader Emir vyráží kupředu, napadá našimi borci. K míči jsme se ale nedostali. Tady je Gidety, tady je Ezequiel Pons, právě nebezpečný muž. Soupeřova týmu byl sfaulován a dostane tak výhodu. Vinagre tam bude, ještě tam ten míč. Propadla, Gidety měl obrovskou šanci hnedka po startu zápasu, naštěstí minul. Rizzo tam dostal pořádně loktem nebo rukou do obličeje. To byla pořádná pecka. Naštěstí snad doufejme bude v pořádku a oklepe se z toho. Snad mu nechybí žádný zub. Ruben Vinagre tady sklepává dozadu a musíme... tohle mělo být až na Lecroix, tak tohle nevyšlo, nakonec se to k němu ale přece jenom dostalo, ale měli jsme na mále. Tak pojďme dopředu. Cyprien kombinuje s Lincem. Tady už bude Žabos připravený, Manduky by se tam měl také někam zabíhat. Zabíhá se tam ale i Pedro de la Vega, který tam dostává balon. Pokusí se dostat přes toho hráče, tady bude Žabos, který bude pálit a je to gol, dostáváme se do vedení v 7. minutě. Tak to byla pěkná akce, která je zakončena prudkou petelicí Willema Žebose. Po asistenci Pedra de la Vegy
A to je skvělý vstup do utkání. Buďme rádi, že ten Girotyho pokus neskončil v naší bráně. A tady ještě jednou ta střela, která se s kluzem snažil zabránit ten hráč a moc nechybilo. Toho tam snad lízlo odres. A golman už tam potom moc neviděl a nedokázal zareagovat. Willem Žebels se prosazuje z kraje zápasu a to by nás mohlo nakopnout. Začnout konečně po nějaké době zápas pozitivně. Uvidíme, jak se teď bude ten zápas vyvíjet po tom brzkém gólu. Tady hnedka chyba soupeře v rozehrávce, tak to většinou bývá. Jak u nás, tak i u soupeře. Vždycky, když obdržíte gól, tak prostě je to potom průser a přihrávky jsou velice nepřesné. Pedro de la Vega stihne. A padá k zemi. Padá k zemi po zákroku Kempfa. Tam si odstavil tělem toho hráče a ten ho srazil k zemi, alespoň co jsem viděl, ještě se tady diskutuje, já jsem zvědav. No, tady z toho úhlu jsme toho moc neviděli. Tak se pojďme podívat blíže, máme tu možnost varu v uvozovkách opakovaného záběru, takže pojďme to vrátit zpět. Pojďme si to přiblížit, pojďme to vrátit úplně zpět a uvidíme. Tady se díváme, jak De La Vega si zastavil ten míč a nastavil tělo soupeři. A... No nevím, upřímně... Upřímně mi připadá, jakoby spíš, jakoby De La Vega tím pohybem sfauloval toho hráče. Že teď vidíte, jak on se v té rychlosti otáčí a setrvačností ho to napálí do toho Kempfa a podrazí mu to v podstatě nohy a on teď udělá jakoby pohyb směrem nohou dopředu, ale netrefí ani De La Vegu. Takže to je podle mě úplný nesmysl. Protože to spíš, jestli něco, tak mi to připadá spíš jako faul našeho De La Vegy. Než že by se nějakým způsobem provinil ten soupeř. Takže zase mi připadá, že tak 80% penalt ve hře je posouzených úplně nesmyslně. A Cyprien si tak nepřipíše další gol na své konto, protože tohle je totální kravina. Oh, přesto, že jsem mířil úplně mimo a úplně... Jak směrem, tak prudkostí, tak to ty vole málem úplně luxusně trefilo růžek brány. Další důvod toho, proč úplně nechápu ten prostě penaltový systém ve FIFA. Každopádně 11 minut za námi a už se nám toho odehrálo poměrně hodně. Pokračujeme za stavu 1-0 pro nás. De La Vega dobře napadal. Bohužel, že Žebl špatně přihrává a náš hráč se k tomu nedostane. Takže naopak šance pro soupeře, Pons, Townsend. Nesmím dát žádnou příležitost. Vinagre tam dobře se zapadá do toho, zapojuje do toho napadání Manduky, tam pošle Žebl se do samostatného úniku. Velká šance, stále Žebl. Ježišmarja, já jsem debil. Já jsem ho chtěl přelobovat, myslel jsem si, že vybíhá proti mně a díval jsem se asi špatně. A tahle žabička mu spadla přímo do náruče, golman to vystihl. A tak z té šance nic nebude. Monaco se dostává do vedení. A opět se o gol postaral Undefined. To je hrdina posledních měsíců ve FIFA. Ten hraje všude, ten má obrovskou rodinu. Opravdu se rozprostřeli po celé Francii a hrají v každém klubu. Townsend, Klička. Stále Townsend, nemůžu se přepnout na Mangalu a je to skvělý zákrok. Fabian Alekonta v naší bráně, který nás teď zachránil, tam jsem se prostě nemohl přepnout na Mangalu a tam už bylo pozdě. Manduky teď zkusí upalovat kupředu, James si mu tam bude zabíhat také, že byl také De La Vega úplně na opačné straně. A to je asi, není to offside, tam se musí pít asi nějaký foul. Teď jsem nic neviděl, se přiznám. Takže nám to... Oh, a to je další penalta, tentokrát už si myslím, že asi zasloužená. Tam přetáhl přes Parky Mandukyho, to myslím ani nepotřebuje opakovaný záznam, ale přesto se můžeme pro jistotu podívat.
Ale tady už si myslím, že ta přehnaná agresivita Bordo jasně přetáhlo přes parky, tam dostal pořádně oběma nohama, takže myslím si, že zasloužené. Nicméně, jestli já proměním tu penaltu nebo ne, to už je druhá věc. Teď bych rád změnil exekutora a zkusíme tam dát Mandukiho a pojďme to poslat k tyči. Proč se to hýbe? Je to tam! Je to tam! Už jsem se lekl, že se to nepodaří. Golman tentokrát ani nezareagoval. A dostáváme se do dvougolového vedení za mohutné nelibosti domácích fanoušků, kteří bučí, pískají, vůbec se jim nelíbí, co se děje na trávníku. Určitě se cítí ukřivdění, že se proti ním pískali dvě penalty. A tady pěkně po zemi Manduky to umístil technicky k tyči a golman asi počítal se střelou opačným směrem a už potom nedokázal zareagovat. Už věděl, že je pozdě s tím něco udělat. Nedokázal by se tam natáhnout. A tak Hanna Manduky zvyšuje na 2-0. Ačkoliv jsem tu první penaltu zakopl, tak tady si myslím, že už šlo o regulérní faul ve vápně. No a vykročili jsme do toho skutečně tou správnou nohou. Bordo se vůbec nedaří. Mají ale ještě dost času s tím něco udělat, tak uvidíme. Teď jsme dobře zcvakli, ale přesto se k míči nedostaneme. Tam byl faul. Tam byl faul. Začíná to utkání být dost ostré. To bude ještě možná dost vyhrocené. Ponc, na kterého si musíme dávat pozor. Pěkné kličky. Ale my tam máme obranu a to byla nečekaná střela. Tady nám Ponc ukázal, proč je nebezpečný a proč má tak dobrou formu. Tady to vidíme ještě jednou. A to byl zákrok Lekonta, já myslel, že to šlo mimo, ale Lekont vytáhl další dobrý zákrok. Pravdu v této sezóně, když dostane šanci, tak ji většinou chytí za pačesy. A Linz opět vyhrál v hlavičkovém souboji. Mně se strašně líbí, ve FIFA i v projevu, čím menší hráč, tak tím lépe vyhrává hlavičky. Jestli sledujete můj let's play v projevu za AC Milan, tak tam pravidelně vyhrává hlavičkové souboje De La Cruz, což je jeden z prcků v týmu a tady naopak Linz také většinu hlaviček vyhraje a to je hodně malý a tahle akce nedopadne podobným úspěchem jako ta, po které jsme dali první gol. Kombinačně to nevyšlo, tady Elekora s Rizem napadali, ale skvěle to udělal ten hráč. A tady perfektní sklepnutí Townsenda na Abdelkadera Emira. Parádní klička, Guidetti bude palit a Rizzo to tam zblokoval, Lecroix a to posílá do bezpečí, teďka jsme měli na mále. Tady bude James, který přebírá balon. Tohle bylo asi příliš. Povedlo se, Žabos by mu to měl poslat zpět, stále James. A skvělý Mendy tentokrát ještě, Žabos zkusí z vole, ale nesedlo mu to ideálně. Ten míč tam poskakoval a Mendy ho lapil. Abdelkader Emir, Townsend, přešlapovačky. Velký úhel a zkusí to sám a bude to další rohový kop. Tam asi moc přihrát nešlo, tam to Rizzo pokryl a tak to Townsend zkusil sám. A budou teď rozehrávat 5 minut před koncem poločasu nakrátko. To je znovu Abdelkader Emir, znovu pokus o jeho kličky a úspěšné. Van Ginkel také si poradil s naším hráčem, vynagraje ovšem dobře. Pozor, teď ještě Guidetti tam má těžkou práci se zpracováním, Cyprien tam do toho naletěl. A Linz už může pokračovat kupředu, byl trošku tahán za dres, De La Vega se tam bude zabíhat a dostává tam luxusní míč od Linze a z toho by mohla být obrovská šance. De La Vega dobře zpracoval, zkusí na blížší tyč, tyčka! Tak zkusil to na blížší tyč až moc dobře a trefili parádně, tak to byla obrovská šance, pěkná střela De La Vegy, ale bohužel se to odrazilo od tyče mimo. 4 minuty se budou nastavovat v prvním poločase. De La Vega, Linz, Žebls. A Žeblsova přihrávka končí na kopačkách soupeře. Tady už se v tomto poločase asi nic nestane. Ještě možná jedna šance soupeře. Proč se nemůžu přepnout, kam bych chtěl? A je to tam Xavier Lecroix. To je umírněnější z bratrů Lecroix. Ten, ačkoliv nehraje tak často, tak si nikdy nestěžuje, vždycky maká na 100%. Manduky tady teďka dobře kombinuje s Jamesem a dostáváme se dopředu, James tam pošle balón, tam bude
připravený Linz, ale ještě dříve tam dobře zareagoval obránce soupeře. Žebl se tady vrací, ale nebude úspěšný Pons. A vrací míč dozadu, tady je Verbič. Gidetti, pěkná kombinace a souhra. Rizzo teď dobře zapracoval. Ještě stále se ale k míči nemůžeme dostat. Vstoupili teďka borci soupeře do druhého poločasu dobře. A Lecroa posílá míč dozadu na golmana. Vinagre se myslel, že je nepokrytý a byl pokrytý a posílá z otočky perfektní přihrávku na Jamese do běhu. Ještě tam bude zabíhat Manduky, ten bude pálit z voleje a těsně minul bránu. Skvělá střela, skvělý rychlý protiútok, ale míč golem, nebo míč v bráně neskončí. Měl to těžké, pálil z voleje, byl hodně rychle rozběhnutý, přesto to letělo celkem přesně. Ale zatím skóre tedy stále 2-0. Pons se obtáčí kolem Mangaly, stále Pons, pokus o technickou střelu, nádherná střela. A štěstí, že to trefilo tyč, tam byl potom odrazu asi pískán nějaký offside. Tady to máme už při té střele. No ale ta střela byla nádherná, kdyby to skončilo gólem, wow. Tak to by byl jeden z nejhezčích gólů této sezóny, co jsem zatím viděl. 58. minuta. Rizzo upaluje kupředu. Stále Rizzo. Se rozhodl pro nějakou kulišárnu. Teď už předává míč Žebosovi. Patička na Mandukyho, ten se obtáčí, zkusí rychlostně projít kolem Benita, ale ten ho odstrčil. Vinagre tady bude mít ještě těžkou práci, poradil si s ním James, to musí stihnout před čarou a myslím si, že vybojoval, že to byl až Emir, který to tam poslal pryč a Townsend jde dolů. Ten střídá. 60. minuta. James. Linz. Manduky se tam ukazoval. Stále Linz. A bohužel obran o míč. Ale nedovolným způsobem. A tohle je velice slibná příležitost. A je to Manduky, který zkusí poslat ten míč na bránu. Tohle bude asi příliš slabé. Molda dal gol z přímáku. Tak to je neuvěřitelné, čeho jsme byli svědky, tak to se mi nepovedlo ve FIFA už snad x let. Podívejte se na ten plachták, jak zaplachtil přes zeď krásně do brány. Wow, Han Noah Manduky, to je frajer. Naposledy jsem dal gol z přímáku v projevu, a to tak pár měsíců zpátky ve FIFA, to už si ani nepamatuju, to už musí být x let. Tak to je neuvěřitelné. Tak s Mandukym to budu zkoušet asi častěji. Ten míč letěl parádně a krásně skončil v síti 3-0. Teď už jsme, myslím, Bordeaux a jejich odpor zlomili trvale. Ještě Lecroix a tam byl v hodně ostrém souboji, obětavě do toho vletěl. Zase, že Bordeaux se ale nezdává, pěkná přihrávka na Verbiče, který na křídle se bude snažit proniknout. Nedaří se nám ho zastavit, až teď Lecroix vybojoval, ten předvádí také super výkon v obraně. Samozřejmě po třech gólech si všímáme spíše těch útočících hráčů, ale je třeba také upozornit na skvělý výkon. Lecroix ještě tam dostane Linz, míč a může upalovat středem na bránu a tohle je velká příležitost, už musí pálit, skvělý zákrok Mendyho. Už tam na něm byl nalepený ten obránce. Tady ještě jednou ta jeho střela. A Mendy vyrazil dlání ten míč. A ještě tady jedno střídání. Cyprien pošle míč. Mendy tam dobře zakročil. James tady se dostává k tomu odraženému míči. Ještě jednou to tam zkusíme poslat. Tam bude De La Vega, ještě tam bude. Stihne tam golman zapracovat, stihl. A Bordeaux se osvobodilo, my ještě zkusíme napadat, ale z toho už nic nebude, naopak by z toho mohl být útok na druhé straně, tam je Elgazi čerstvý, myslím, který nehrál a je tam výhoda pískaná, kterou se zdá se nesnaží moc využít, kromě Elgaziho jeho spoluhráči, kteří už to asi trošku zdali a moc se tam nehnali do útoku. Van Ginkel pokračuje, 74. minuta, ještě by s tím mohli něco udělat, pokud by dali rychlý gol. Tentokrát se to Lecroix nepodařilo, tady bude oblouček, Rizzo,
Nikdo z našich hráčů nedokázal přehlavičkovat Ponce a přece jenom dostal své reputace a své formy z posledních zápasů a ten gól do brány dostal. A ještě vykřesal naději. Teď by si mohli trošku odpustit to slavení a měli by spíš se snažit co nejrychleji hrát, ale zdá se, že o to příliš nestojí. Tam Mangala se snažil naskočit. Přesný center přímo mezi naše hráče, tam prostě nikdo neměl šanci se k tomu hlavičkovému souboji dostat a ta hlavička přeplachtila našeho golmana, tam s tím také nemohl nic dělat, to bylo parádní. Skvělá akce, skvělý gol a je sníženo na rozdíl dvou branek, 76. minuta, to je ještě dost času, musíme to teď sklidnit. Danny James, Linz, Manduky, zpět na Jamese. Sekávačka, James, a jeho přihrávka byla špatná, já jsem mířil trošku jinak, já jsem mířil za, ano, to poslalo míč po lajně, takže celá akce skončila, tady ještě si Prien bojuje, James se k tomu dostane, nestihne přihrát, Bašič ho obralo míč, a teď pozor, pozor, okamžitě se snaží posílat prudké míče dozadu za naši obranu, a ještě by z toho něco mohlo být, to je znovu Pons, kterého nesmíme dostat k žádné střelecké příležitosti. Lecroix perfektně opět vybojoval, to je luxusní výkon dneska, který předvádí Ruben Vinagre. Na Mandukyho na střed, James si tam bude zabíhat, dostane tam míč od Mandukyho, pošle míč zpět na Mandukyho, který si tam dobře poradil s tím hráčem, ještě obrovská šance a Mendy chytá. Tady bude ještě De La Vega, máme také připraveno střídání. De La Vega znovu a dobře. Můžeme pokračovat, můžeme i vystřídat, budeme mít míč. Takže to dopadlo jak nejlépe mohlo, Traore tam nastoupí. Sikora a také Kyselkáč. Wow, Traore si placl s imaginárním spoluhráčem, s duchem. Kyselkáč. Zkusí najít Cipriena. Tam bude mít prostor Sikora, který může palit a dobrý zákrok Mendyho. Tak Sikora hnedka postupu na trávník se mohl předvést. Tak už asi víme, proč dal ty dva nebo tři góly v reprezentaci ve svých prvních reprezentačních startech. Střelu má, zdá se, slušnou. A máme rohový kop a my bychom mohli přivolat si někoho na krátko. A to bude Adama. Pěš, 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 tak, tak, přesně tam tě chci vidět. A tohle centr na vzdálnější tyč, tam byl ale připravený soupeřů vrač, střela z dálky. Ježiš, tahle se nepovedla. No a tohle už asi Bordo nemá šanci zvládnout. Už vidíte, že do toho nejdou s moc velkou chutí. Poslední minutky, dva góly, to už asi neklapne. Pons se ještě pokusí dostat dopředu. Dobře, teď kombinují, pozor na to. Vinagre velice dobře a čistě vybojoval ten míč. My se můžeme dostat od nějakého protiútoku Sikora. Adama se z nějakého důvodu nezabíhá. Teď tam bude alespoň James. A zpětná přihrávka. Kyselkáč se pokusil završit tento zápas gólem, ale nebude to potřeba, protože utkání nám končí a vítězíme 3-1. No a konečně výhra. Po několika zaváháních a ztrátě bodů se nám podařilo vytěžit všechny tři body proti Bordeaux a to i hlavně zásluhou tohoto borce. Jeden krásný gol z přímáku, jeden gol z penalty. 8-14 na střely, i tentokrát jsme byli střelecky aktivnější než náš soupeř, i tentokrát jsme měli horší držení míče, ale tentokrát to skončilo výhrou. Nejlepším hráčem utkání zvolen po zásluze Manduky. Dobré hodnocení také Žebls nebo například naše obrana. Tak se vracíme zpět na třetí místo. Po 25 odehraných zápasech se dostáváme před Lyon, který musel zaváhat, byl to Lyon nebo Monaco, pojďme se podívat na ty zápasy, které skončily. Monaco zvítězilo a PSG také 2-0 opět s čistým kontem, Lille také, Lyon také. Tak to muselo být asi dříve, Monaco tady remizovalo a Lyon zvítězil, no tak to je asi ta remíza Monaka, která je obrala předtím o body. My tedy třetí příčka, 57 bodů na našem kontě, 12 bodů ztráty na vedoucí PSG. Lille tedy před námi také utíká, ale ještě naděje žije. Každopádně
držíme se stále v té čtveřici míst, které by nám zaručovaly evropské poháry, ať už Evropskou ligu nebo Ligu mistrů, což by byl neuvěřitelný úspěch, ale jak vidíte, minimálně 6 týmů tam bude o to tvrdě bojovat, takže bude to ještě šíleně náročný závěr sezony. Do toho se nám také přimíchá další pohár, čeká nás 8. finále proti Dijonu v Coupe Nationale, tak vidíme, jak se našim borcům bude dařit. Pro dnešní díl to je ale vše, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, strašně moc vám děkuji za každý like, za každý komentář, no a smekám klobouk a moc děkuji členům mého kanálu na všech třech úrovních, borci, moc si vážím vaší podpory, díky moc. No a pokud byste se chtěli také stát členem mého kanálu, tak můžete kliknout pod videem na tlačítko připojit se, kde se dozvíte vše potřebné, no a uvidíte sami. Mějte se krásně zatím, naviděnou, naslyšenou.